Hezký dobrý den, vážené posluchačky a posluchači. Jste naladěni na svobodném vysílači CS studiu Tapin Radio a při poslechu pořadu Hovory u klábesnice vás od mikrofonu zdraví Vítek. Jen připomínám, že náš program si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Dnes u nás přivítáme europoslance a předsedu strany svobodných občanů Petra Macha. Pane Machu, vítejte u nás. Dobrý den, děkuji za pozvání. Petr Mach se narodil v Praze 6. května 1975, tedy nedávno oslavil své 42. narozeniny. Dříve působil jako poradce prezidenta Václava Klause, ale do povědomí veřejnosti především vstoupil založením strany svobodných občanů v roce 2009, ve které působil jako předseda od 14. února téhož roku, kam byl zvolen na ustavujícím sněmu strany. Následně se svobodní dostali do europarlamentu v roce 2014, ve kterém Petr Mach působí od 1. července 2014 s počtem 13 211 preferenčních hlasů. Tak, pane Machu, než se začneme zabývat aktuálními žhavými tématy, zkusme se podívat do začátku vašeho působení v politice, kdy jste figuroval jako ekonomický poradce Václava Klause, a pokud se vrátíme na samé začátky vzniku strany ODS, kde hrál prim Václav Klaus, který byl jakýmsi ideovým guru strany a příliš, řekněme, nesympatizoval s Havlovým křídlem, jeho pravou rukou byl zpočátku výkonný místopředseda Petr Čermák, pak přišel legendární 28. listopad 97, kdy proběhl takzvaný sarajevský atentát na tiskovce svolané místopředsedy Janem Rumlem a Ivanem Pilipem, poté forenzní audit, různé kauzy falešných sponzorů ODS. Přesto vy jste stoupil do ODS v roce 97, tedy kdy se ODS nenacházela příliš v dvakrát příznivé kondici. Jak byste charakterizoval osobu Václava Klause jako jeho bývalý ekonomický poradce? Nesl on nějakou osobní vinu za nevyvození zodpovědnosti v rámci problémů, se kterými se ODS potýkala v těch letech? Tak to jste připomněl už hrozně dávnou minulost, rok 97, to je v podstatě před 20 lety. Ano. Já jsem v ODS byl členem od toho roku 97. Tehdy právě ten sarajevský atentát pro mě byl důvodem tu stranu podpořit, ale musel jsem v roce 2008 ODS opustit, protože v mých očích zradila ty základní hodnoty, které slibovala. Oni povídali, že nechtějí předat další pravomoci na Brusel, no ale schválili tu takzvanou Lisabonskou smlouvu. Oni mluvili o tom, že nechtějí zadlužovat zemi, ale spolu s panem Kalouskem udělali největší zadlužení. Oni slibovali nízké daně, ale daně zvyšovali. Takže pro mě to byl... Samozřejmě, že jsem se jako už od mlada o politiku zajímal, ale dostal jsem se prostě v tom roce 2009 do situace, že jsem si neuměl vybrat mezi těmi politickými stranami, které zde existovaly. A to i s vědomím toho, že člověk vždycky samozřejmě jako volič musí dělat nějaký kompromisy. Žádná strana asi nikomu nemůže vyhovovat na 100%, ale byl to pro mě důvod založit stranu zcela novou, stranu svobodných občanů, a až tak nás nezajímá ta minulost, jako spíš budoucnost, jak věci změnit do budoucna ve prospěch občanů České republiky. Vy jste z ODS odešel v roce 2007 a několik let po vás i Václav Klaus, což může pro některé symbolizovat, kam se ODS ubírá. Ale pod tíhou české politické krize zapadají do sebe některé, docela bych řekl, zásadní věci. Jednou z těchto věcí je skutečnost, když se tedy přesuneme do současnosti. Měla to být taková rozjezdová otázka, víceméně co předcházelo té vaší profilaci k tomu, abyste založil stranu svobodných. Odchod z ODS a následné založení té strany, Lisabonská smlouva, k tomu se později dostaneme. Ale o čem se chci zmínit? Premiér Sobotka podepsal o víkendu 25. a 26. března 2017 tohoto roku Římskou smlouvu, ve které jen vznešenými slovy vyjádřili skutečnost, že společně, nerozlučně a nerozdílně odmítáme jakoukoliv sebereflexi v rámci Evropské unie. Myslíte, že nás zavazuje tento dokument k něčemu, nebo se jedná čistě o dokument formálního charakteru v rámci jakéhosi česko-bruselského přátelství? Tak ona to není smlouva, je to i formálně je to pouze deklarace, a oni to premiéři slavnostně podepsali v Římě, protože oni slavili 60 let od takzvaných římských smluv, které dali vznik později Evropské unii, a mně to připadalo v
podstatě směšné takovouhle deklaraci dneska dělat, když Evropská unie se zmítá v problémech, Velká Británie se rozhodla tento Titanic opustit, tak to byly takové řeči, takové, řekl bych, prázdná slova, nesmyslné fráze, ale není to žádná závazná smlouva naštěstí. Takže v podstatě nás to neovlivní ve směru k Turecku a vízových povinnostech, které chtějí zrušit v oblasti přijímání další migrace směrem právě z Turecka. Tahle deklarace ne. To, že se to může v budoucnu stát, to je jiná věc, ale tahle deklarace sama o sobě, ta nás ničemu nezavazuje. Vy jste zmínil Velkou Británii, když budeme dále hodnotit vývoj Brexitu ve snaze Terezy Mayové vyvolat předčasné volby 8. června tohoto roku a získání většího mandátu od voličů pro jednání s Bruselem právě v oblasti Brexitu. Myslíte, že Brexit představuje skutečně reálnou možnost v tuto dobu, nebo se jedná o utopy a jakési, někdo by to mohl nazvat, motivační plky pro řadové voliče? Tedy myslíte, že skutečně stačí jen odvaha a politická vůle pro vystoupení z Evropské unie a vyvázat se z těch všech smluv? Ale on i ten Brexit, vystoupení Británie se mohlo zdát dlouhou dobu utopií, no a pak najednou měli referendum a voliči se rozhodli, že půjde Británie svojí vlastní cestou a že bude chtít uchovat dobré vztahy s ostatními zeměmi v Evropě. No a to stejné samozřejmě se může stát v České republice. My nemáme u nás zákon, na základě kterého bychom mohli vyvolat referendum, ale to původně v Británii také neměli takový zákon. Takže myslím si, že kdyby se u nás konalo referendum o vystoupení, respektive setrvání České republiky v Evropské unii, no tak by najednou všichni mohli slyšet argumenty, jak mých 6 důvodů pro vystoupení, tak třeba by někdo vznesl jiných 6 důvodů pro setrvání, ale trval bych na tom, že by to ta kampaň musela být férová. Ne jako v roce 2003, když se konalo referendum o vstupu a tehdy Špidlova vláda rozhodla o tom, že vyčlení 200 milionů korun na kampaň, tehdy údajně informační, neutrální, ale ona byla asi tak neutrální, jakože jejím hlavním heslem bylo ano a jejím hlavním logem byly hvězdičky žluté na modrém poli. Takže muselo by to být referendum, které by nebylo ovlivněné vládou za peníze daňových poplatníků, aby všechny strany měly rovnou šanci říkat své argumenty. Vy jste uvedl, že Evropská unie se od roku 2003 změnila a proto by měli mít občané právo se vyjádřit, zda chtějí v Evropské unii zůstat nebo z ní odejít. Zkusme si ve zkratce porovnat stav Evropské unie v roce 2004 při našem vstupu a dnes. Neměli jsme už tehdy signály a indicie napovídající tendencím Evropské unie zasahovat do všech třech pilířů moci národních vlád nebo přinejmenším do moci zákonodárné a soudní, viz komunitární právo a tak dále, protože lidé mají rádi selektivní paměť a nepřipouštějí si některé ty věci, které byly, nebo rádi zapomínají přece jen. Tak myslíte si, že už tehdy jsme mohli navzdory té masivní mediální propagandě a kampani, kterou jste zdůraznil, mohli rozpoznat ono nebezpečí plynoucí z členství v Evropské unii? No tak já jsem to nebezpečí cítil, vydával jsem tehdy k tomu i různé letáky a argumentoval jsem ve prospěch toho, aby voliči hlasovali proti vstupu. Já jsem tak hlasoval, říkal jsem to veřejně, vystupoval jsem na to téma v televizi a podobně, ale většina tehdy se rozhodla pro vstup. A já nyní přidávám ten argument, že i ti, co hlasovali tehdy pro vstup, tak i oni se nacházejí dneska v jiné situaci, ať už měli tehdy dost informací nebo ne. Třeba jim to přišlo výhodné, každopádně Evropská unie se i pro ně od té doby změnila a i pro ně by dávalo smysl. Já jsem se potkal s mnoha voliči, kteří říkali, no tehdy jsem hlasoval pro, ale teď je ta EU jiná, tak no, teď přesně, hlasoval přesně. Pro vystoupení. A myslíte si tedy, že ty signály a indicie spočívaly třeba i v určitém direktivismu a centralismu Bruselu, protože to nebylo ještě tehdy tak zjevné? No vlastně tehdy nedošlo k takovému tomu tvrdému přehlasování, jako třeba teď byla Česká republika přehlasována ve věci těch migračních kvót, takže většina lidí právě i skrze ten mediální obrázek, ale i skrze realitu rozhodování Bruselu měla za to, že EU je takový byrokratický moloch, který má svoje takové úlety typu zakazování nesmyslů, typu pomazánkové máslo a podobně. Ale potom přišly i vážnější věci, o kterých veřejnost už získala informace, jako například kvóty na cukrovary, a to už se řady lidí dotklo, když jsme na základě nějakého rozhodnutí z Bruselu museli rušit naši cukrovarnickou výrobu. Potom přišly směrnice velmi drahé o podpoře solární elektřiny a drahé směrnice o povinném přimíchávání bio
dieselu do nafty. Ano. A to už jsou věci, které se lidi začali dotýkat jejich peněženek. Významný zvrat představovala Lisabonská smlouva, která okleštila pravomoci jednotlivých členských států. Když se tedy vrátíme na podzim roku 2010, kdy skupina lékařů a právníků chtěla prezidenta republiky Václava Klause prohlásit za nesvéprávného nebo respektive nezpůsobilého, tak vykonávat svůj úřad. O co šlo, abychom si bleskově připomněli tehdejší situaci? Na veřejnost tehdy unikla e-mailová korespondence některých českých lékařů, například Jan Hnízdil, Martin Jestránský, Václav Mikota, Slavomil Hub, Bálek, která se zabývala možnostmi, jak zbavit prezidenta své právnosti, její autenticitu. Někteří z aktérů potvrdili, lékaři jako Hnízdil nebo Stránský se dokonce k iniciativě hrdě hlásili. Jakou myslíte, že měl Václav Klaus manévrovací pozici nepodepsat Lisabonskou smlouvu, když byl na něj činěn takto, řekněme, intenzivní veřejný nátlak? No tak mohl nepodepsat, mohl rezignovat. Podle mě by to bylo bývalo lepší pro Českou republiku, nakonec i pro jeho obrázek u veřejnosti. On se nakonec rozhodl tu Lisabonskou smlouvu podepsat, jednak na základě výroku ústavního soudu, který říkal, že to podepsat má, a jednak na základě toho, že uvěřil slibům premiéra Fischera a Evropské rady o tom, že Česká republika získá výjimku z takzvané listiny základních práv EU. To potom nebylo dodrženo. Každopádně došlo k tomu, že český podpis získali, donutili Irsko hlasovat na podruhé, Lisabonská smlouva se stala platnou smlouvou a teď má na nás ty nepříjemné dopady, jako třeba hlasování o směrnici o zbraních nebo hlasování o kvótách a podobně. Jaké byste považoval za nejhrubší argumenty proti Lisabonské smlouvě? Protože přece jen ono se o Lisabonské smlouvě hovoří především v rámci aktivace článku 50 o vystoupení z Evropské unie, ale další body, které jsou nebezpečné v rámci jednotlivých členských zemí Evropské unie, se nezdůrazňují. Takže co byste viděl jako hlavní překážky nebo hlavní problémy té Lisabonské smlouvy? Co nám přinesla nebo respektive co nám vzala spíš? No tak ona dala, když začnu tím, co dala, tak ona dala samozřejmě členským státům možnost podle článku 50 vystoupit. Ale možnost vystoupit samozřejmě existovala i bez toho, protože Evropská unie byla založena smlouvou a každou smlouvu lze vypovědět, každou mezinárodní smlouvu lze vypovědět, existují na to pravidla, takzvaná Vídeňská úmluva o mezinárodních smlouvách. Aha. Takže i kdyby článek 50 neexistoval, kdyby ve Velké Británii měli referendum, že chtějí vystoupit, no tak by samozřejmě britský premiér, premiérka oznámili toto v Evropské unii a Británie by vystoupila tak jako tak, i bez toho článku 50. Řekněme, že ten článek 50 vlastně ten proces vystoupení spíš zhoršil, protože on v sobě obsahuje dvouletou výpovědní lhůtu, takže když v březnu letošního roku Velká Británie oznámila podle článku 50, že se rozhodla vystoupit, tak to vystoupení nabude platnosti dva roky na to, to znamená v březnu 2019. Kdyby článek 50 neexistoval, tak oni mohli uplatnit standardní půlroční výpovědní lhůtu. Takže zdánlivě dala Lisabonská smlouva členským státům právo vystoupit podle nějaké popsané procedury, ale samozřejmě to právo by měli i tak. Takže já se spíš dostanu k tomu, co nám vzala a co byly mé argumenty proti přijímání. Akorát proti přijímání Lisabonské smlouvy. Akorát si musíme uvědomit, že tehdy v tom roce 2009 jsme to prohráli, že Lisabonská smlouva platí, že Evropská unie dneska existuje a jede podle pravidel Lisabonské smlouvy, takže my si teď tady můžeme říct ty nejvážnější věci, které ta smlouva přinesla. Ano. A ta základní je, že se mění rozložení hlasů v Evropské unii. Když se v Evropské unii přijímají rozhodnutí, jako třeba rozhodnutí o migračních kvótách, tak každá země je tam zastoupená svým zástupcem, v tomto případě ministrem vnitra. A když se o té věci hlasuje, tak to není tak, že by každý měl, každý ministr jeden hlas, ale má každý jinak velký hlas a ta Lisabonská smlouva zmenšila váhu hlasu České republiky, zvětšila váhu hlasu velkých států, jako je Německo, Francie, Itálie, a udělala to hlasování pro nás nevýhodné. Takže malé státy utrpěly. Takže malé státy utrpěly a to ovoce zkažené tady té smlouvy budeme sklízet do budoucna, dokud budeme členy. My v podstatě máme v Evropském parlamentu 21 poslanců z celkového počtu 751, pokud se nepletu. Je to tak. To bylo k Lisabonské smlouvě. My máme bohužel krátký čas, pouze necelou hodinu, takže se přesuneme k dalším tématům a tohle, když tak můžeme ukomentovat blíže, specifičtěji, třeba nikdy v budoucnu, dostaneme-li se k tomu.
Další projekt, Vyslanci do škol, tak se nazývá program, který v současné době zahajuje v Česku Evropský parlament. Jeho cílem má být poučení studentů středních škol o evropských demokratických hodnotách, prosím pěkně. Jak ale uvádí experti, jde o zbytečně vyhozené peníze. No, ještě, že nám na to experti přišli. Píše o tom časopis Týden. Takže do středních škol přijdou nějací lidé z Bruselu, kteří budou vykládat dětem báchorky o evropských demokratických hodnotách, zatímco Martin Schulz si plete bič, i když samozřejmě můžeme polemizovat o tom, jak dopadly volby v 18-milionovém severním Porýní ve Sfalsku a do jaké míry to ovlivnilo zbytek Německa, ale Martin Schulz si plete bič, kterým bude práskat po zádech takzvané neposlušné státy, které se na základě těch deklarovaných evropských demokratických hodnot vymezily proti přijímání migrantů, proti kvótám pro takzvané nové osídlence, řekněme. Nedělají si už legraci v tom Bruselu, nebo co je to za iniciativu? Víte o tom něco blíže, o těch vyslancích do škol Evropské unie? Tak přiznám se, že to jsem neslyšel. Každopádně, ať už v Německu ve volbách zvítězí Martin Schulz za sociální demokracii nebo Merkelová za CDU, tak je to v podstatě jedno. Oni mají totožné názory na přijímání migrantů, na jejich distribuci migrantů po Evropě. Další špatná zpráva je vítězství Emmanuela Macrona v prezidentských volbách ve Francii, protože ten také bude chtít tlačit na to, aby země ve střední Evropě přebírali od nich migranty. Takže to je prostě realita. No a to, že se snaží svoje politické představy cpát studentům, co možná od nejútlejšího věku, to je faktem. Každopádně já jsem zažil jako teenager tu výuku občanské nauky za komunistů. A vím, že studenti z toho měli spíš legraci, že věděli, že to je všechno přetvářka, že to je faleš, že prostě nenechali se takhle indoktrinovat. A já, když sám jezdím a beseduji se studenty na středních školách, tak vidím, že to je přesně tak, že oni nevěří těm báchorkám, těm oficiálním frázím, které z Bruselu zaznívají, že mají velmi rezervovaný postoj k těmto věcem. Já jsem kdesi slyšel historku jedné paní učitelky velmi uvědomělé, která nesouhlasila s příručkami, které byly rozdistribuované po chodbách ve škole ohledně Evropské unie. A tak nějak je sbírala a odnášela do odpadu a velmi tím přispívala k ekologii v rámci Evropské unie, takže je možné to brát i tímto způsobem. Určitě, já myslím, že to je dobrý způsob, jak naložit s těmi brožurami. Přistupme ke měně euro. Podniky po ukončení intervencí České národní banky lobují za to, aby se u nás začalo platit eurem. Například Svaz průmyslu a dopravy tvrdí, že bychom do eurozóny měli vstoupit co možná nejdříve. Připomeňme jen, že Svaz průmyslu a dopravy zahrnuje přes 11 000 firem. Vy jste mezi lety 2000 až 2008, pane Machu, přednášel ekonomii na Vysoké škole ekonomické, poté na Vysoké škole finanční a správní a také Vysoké škole ekonomie a managementu. Jak byste přesvědčil takové množství firem, přes 11 000 firem, českých firem, že je euro pro nás nevýhodné a že bychom se od něj měli naopak distancovat a nevstupovat do eurozóny? No tak zaprvé bych řekl, že naštěstí nežijeme úplně v korporativismu, že by velké firmy formálně rozhodovali o tom, jaká bude naše politika, naše budoucnost. A tak, jak jezdím na těch pobesedách na středních školách nebo na vysokých školách, tak vím, že jenom minimum studentských rukou se vyjadřuje, protože by chtěli euro. Většina je spokojená s tím, že máme naši měnu korunu. Tak bohužel je pravda i to, že nakonec to nejsou ani naši občané, kdo o tom má rozhodovat, protože právě ten vstup do EU znamenal už určitý souhlas s tím, že u nás korunu zrušíme a euro zavedeme. Každopádně to neznamená, že nemůžu argumentovat a přesvědčovat i ty firmy. Asi nejjednodušší je právě ukázat na situaci zemí, které do eura vlezly a které tím byly poškozeni. Samozřejmě je to na prvním místě Řecko, Španělsko. Oni trpějí tím, že kurz eura k dolaru, k franku, k juanu a dalším světovým měnám je dán spíš tím, jak roste nebo klesá německá ekonomika, ale ekonomiky, které jsou jiné, mají jinou strukturu hospodářství, mají jinou úroveň příjmů lidí, tak potřebují trošku jiný kurz měny, svůj, ten, který odráží to, jak se daří jejich ekonomice. Prostě to euro by se mohlo nakonec vymstít všem, takže od těch firm je to trošku krátkozraké. Konec konců dneska, kdo chce,
tak může používat euro v obchodech, v mnoha obchodech euro přijmou, v mnoha parkovacích automatech se dá euro použít na zaplacení parkovacího lístku. Firmy můžou mít otevřené účty v eurech, tak já bych to takhle nechal, tu svobodu, že komu se líbí víc koruna, bude používat korunu a nebraňme nikomu, vlastně nám nevadí, že někdo používá u nás v České republice euro, ať si každý vybere to, co se mu hodí. To znamená spíše preferovat volbu občanů samotných, kteří by měli rozhodnout o přijmutí eura nebo jeho nepřijmutí, nikoli to nechat na vůli politiku? No to je vůbec totiž vždycky nejlepší. Když se hlasuje, no tak vždycky někdo to hlasování prohraje a vůle té většiny je uvalena i na tu menšinu. Pokud zachováme svobodu volby, tak nemusíme nikoho přehlasovat. Kdo je nadšenec do eura, tak ať v maximální možné míře platí i u nás eurem a uzavírá smlouvy, které v sobě obsahují euro. Kdo si radši používá korunu, tak může dál používat korunu. To je, ta svoboda volby je vždycky nejlepší. To je jako když si můžeme zvolit, kam půjdeme na pivo a nemusíme mít hlasování o tom, jaká hospoda jediná bude ta, co bude dávat pivo lidem. Ano, pokud tu nebude euro pivo za chvíli. Ale chtěl jsem právě se zeptat, tito lidé mohou namítat, že odskáčí nebo odpikají. Předtím to byly intervence ČNB, České národní banky a nyní právě bude kurz koruny ve směru k euru, nebo respektive euro ve směru ke koruně, se nějakým způsobem měnit, oslabovat export, posilovat import, anebo obráceně a tak dále. To znamená, že oni sice budou moct platit v euru, ale v zásadě je to ovlivní právě tím, že kurz koruny vůči euru se bude pohybovat. Takže oni na tom budou biti v podstatě. A to ty firmy mohou namítat. Firmy můžou namítat, že když máme vlastní měnu, takže se ta měna může pohybovat jeden den nahoru, jeden den dolů, ale to je právě důsledek toho, že jednou se těm exportérům daří a podruhý se jim daří méně, takže to jsou oni, kdo způsobují, že se ten kurz hýbá nahoru, dolů. Jednou přilákají zahraniční investice a koruna jde nahoru, podruhé ne, takže to, že se ten kurz koruny hýbe, je právě z největší míry způsobeno tím, jak se daří těm velkým exportujícím firmám a jak do naší země jdou investice. Ale já bych ještě zdůraznil jednu politickou rovinu. Když jsme slyšeli pana Macrona, toho vítěze prezidentské volby ve Francii, tak on říká svoji vizi, že chce na bázi eurozóny vytvářet takovou skupinu členských zemí EU, které budou v uvozovkách rychleji, budou mezi sebou přijímat další plány, jako je armáda EU, jako jsou další věci. Takže ano, oni berou tu eurozónu nejenom jako zónu zemí, kde se platí eurem, ale oni by chtěli udělat z toho oblast zemí, které mezi sebou budou mít další a další společné záležitosti, společné politiky, a to je to, čeho bychom se měli bát ještě víc. Takže dneska už víme, že vstup do eurozóny by současně znamenal vstup do toho Evropského záchranného fondu, Evropského mechanismu stability, jak se to oficiálně jmenuje. Ano, jinými slovy, že bychom museli přispívat miliardy korun na záchranu Řecka a Portugalska. Teď by k tomu chtěli přidat, že kdo bude v eurozóně, tak bude se muset podílet na zřízení armády EU a tak dále a tak dále. Ano, to v podstatě přinesl Frank-Walter Steinmeier v nějaké konferenci, tyto mechanismy ohledně společné armády, společných migračních kvot a další, ale já jsem se chtěl zeptat v souvislosti s Emmanuelem Macronem a s dalšími plány tzv. Euroelit. Slyšel jste o vytváření překreslování hranic a vytváření tzv. Regionů v rámci Evropské unie, aby se neskládal už ze zemí, ale z regionů, například jižní západní Čechy spolu s částí Německa a Rakouska by vytvářeli jeden konkrétní region zvaný PASA, psáno s dvěma S. A tímto by se naprosto překreslovaly hranice Evropské unie. Samozřejmě to vize do velké budoucnosti, vzdálenější budoucnosti, ale s tímto se kalkuluje. Slyšel jste o tom? No tak ono už to na základě nějakých předchozích nařízení a směrnic existuje, říkali tomu euroregiony, takže všelijaké dotace, že směřují na různé projekty, které přesahují hranici. Není to teda nic úplně novýho, ale nemůže se jim to už podařit, já bych řekl, udělat z toho základ zlikvidování států. Oni moc tlačili na pilu, přehnali to, Británie je na odchodu, oni teď sice v určité křeči chtějí oživit myšlenku armády EU, ale oni nejsou schopni
nakonec ani prosadit to svoje rozhodnutí o přerozdělování migrantů o kvótách. Teď vidíme, že politici celkem odprava doleva u nás a v dalších státech střední a východní Evropy se proti tomu staví, takže oni vlastně ztratili tu křehkou nepsanou rovnováhu, že jim premiéři ze střední Evropy všechno odkejvají. To prostě dneska už naštěstí neexistuje a myslím si, že se to nedá vrátit. Naštěstí. Myslíte, že totiž Evropská unie je především tvořena na ose Paříž, Berlín, Brusel a v podstatě západní demokracie nebo takzvané demokracie, ono se jim tak říká, v podstatě nejsou přímé demokracie, tak padají ekonomičky z karet, tak si vezmeme Van der Bellen v Rakousku, Geerta Wildersa v Holandsku, Martin Schulz anebo Angela Merkelová v Německu, taky žádná sláva. Teď Emmanuel Macron. To jsou poměrně zlověstné symptomy do budoucna, nemyslíte? No tak ve Francii zvítězil Macron, to už víme. To znamená pokračování tady těch, jak jste říkal, samozvaných evropských elit v Německu. Ať už vyhraje Merkelová nebo Schulz, tak to taky znamená pokračování stávající politiky. Jediný, kdo se tam staví proti té stávající politice, tak je Alternativa pro Německo. Ano. Ale ona zůstane třeba 10%, ale nedostane 25%, nevyhraje a stejně ji vyšachují a vládu společně sestaví opět CDU a německá sociální demokracie. Takže v tomto směru se nikdy na lepší časy neblízká v západní Evropě a proto je potřeba, abychom byli připraveni právě udělat to, co udělala Velká Británie. V momentě, kdyby nám chtěli diktovat něco, co už by přesáhlo míru, tak bude většina občanů České republiky pro to, abychom ten spolek Evropskou unii opustili. Doufejme, doufejme. Tak, zkusme postoupit trochu dále a zaměřit se na další kauzu, která se bohužel vytrácí a upozaďuje. Jedná se o Evu Michalákovou a norský Barnevernet, kdy poslední vývoj Evropského soudu pro lidská práva ve Štrasburku dopadl bohužel v neprospěch Evy Michalákové. Jak jste se v této kauze jako předseda strany svobodných občanů angažoval na počátku roku 2015? Tak mě bylo tehdy lidsky Evy Michalákové líto, protože co může být horší pro matku, když jí seberou dítě. A samozřejmě, že moje možnost, jak jí pomoci byla omezená, takže já jsem udělal to, že jsem inicioval finanční sbírku, aby měla na zaplacení právníků. To, že ty právníci nedokázali pomoct, je druhá věc. My jsme asi v té době nedokázali vymyslet nic, co by Evě Michalákové lépe pomohlo, ale to, co aspoň pomohlo, je, že najednou lidé měli možnost vidět, jak ten systém Barnevernu v Norsku funguje, co do značné míry se je cílem zavést i v České republice. A já jsem tehdy zdůrazňoval dvě základní věci. Ta první je, že samozřejmě, že mnoho rodin má daleko od dokonalosti, ale to ještě neopravňuje stát, aby děti každému, kdo se odchýlí od toho, co je nějaký úřední ideál, děti odebírat. Takže samozřejmě, že je nepřijatelné, aby rodiče své děti týrali a zneužívali. Ale platí to, že má platit presumpce neviny a to bylo v Polsku porušeno. Takže pakliže byli Michalákovi podezřelí nebo že na ně šlo anonymní udání, tak bylo zcela správné, že se to policejně vyšetřovalo a dávalo by mi i smysl, kdyby dočasně byly ty děti svěřený buď do dětského domova nebo k příbuzným, ale pak se měli vrátit, jakmile to vyšetřování bylo uzavřeno a ukázalo se, že Michaláková je nevinná. Takže to bylo, tento princip presumpce neviny byl v Norsku porušen a vlastně se ukazuje, že celý ten systém Barnevernu, ten norský systém takzvané ochrany dětí, je vlastně postaven proti principu presumpce neviny a je to velmi citlivá věc a já bych si nepřál, aby stejný systém fungoval u nás. Myslím si, že když je podezření, že dítě je svými rodiči týráno nebo zneužíváno, tak soud má jednat, ale pokud má možnost svěřit ty děti dočasně, než se ty věci vyšetří, do péče příbuzných, prarodičů, tét, tak se to má udělat takto a ne ty děti rozdělit, každé dát do jiné rodiny, svěřit pěstounům za peníze daňových poplatníků. Takže bych si přál, aby když
České republice řešíme tyhle problémy, aby ten systém péče ochrany dětí fungoval tak, že když je podezření na zneužívání ze strany rodičů, tak má být dítě svěřeno k nejbližším příbuzným, ke kterým má to dítě důvěru, ale v případě, že se neprokáže vina rodičů, tak se to dítě má vrátit do rodiny a ne, že bude odebráno trvalé. Jak na celou tu kauzu pohlížíte v rámci hodnocení českých politiků, klobících zraky, krčících rameny v obavách před pozastavením přílivu dotací z norských fondů, což mimochodem představuje 7 miliard korun ročně, jak se onehdy chlubila? Myslím, že to bylo v Mladé frontě norská velvyslankyně u nás. Tak já jsem to řekl jasně, že bychom tyhle peníze neměli přijímat, že je máme vrátit Norsku, protože není naším cílem, aby Norové se tvářili jako, že nám nějaké peníze dávají a přitom nám tady vlastně implantovali jejich systémy, takže o takové peníze samozřejmě nestojíme. Já jsem řekl i to, že my nejsme žádná rozvojová země, abychom žádali o jakékoliv milodary a dotace ze zahraničí. Prostě nejsme ani Etiopie, ani Čad, takže my jsme schopni samozřejmě si žít za svý a to nám potom uchová i tu svobodu říkat, dělat věci po svém a ne si nechat vnucovat nějaké jiné plány a koncepty, ať z Norska nebo z Bruselu. Takže samozřejmě, že kdo přijímá takové dotace, tak už není svobodný. Už si nemůže dělat politiku po svém, protože je svázaný tím, na co ty dotace jsou určeny a to potom bude dělat. Tak to bylo k této kauze, vy jste zmínil rozvojovou zemi a v tom jste mi úplně krásně nahrál na smeť, protože jsem si vybavil určité hospodaření dosavadní vlády Sobotky, Babiše a Bělobrádka ve stínu současné vládní krize. Americká banka JP Morgan zařadila Česko mezi rozvojové státy. Hrubý národní produkt Česka na hlavu zůstal 3 roky po sobě pod hranicí vyžadovanou pro rozvinuté trhy. Česká republika tedy byla vyloučena ze skupiny vyspělých zemí a zařazená do skupiny mezi rozvíjející se trhy, takzvané emerging markets. Všichni nám ale tvrdí, jak ekonomicky rosteme, že máme jedny z nejúspěšnějších výsledků v poměru k ostatním zemím, členským zemím Evropské unie. Tak kde je ta pravda, pane Machu? No tak jako my bychom si za prvý neměli dělat nic z toho, kam nás ve svých škatulkách nějaká banka, ať už je to JP Morgan nebo nějaká jiná banka, zařadí. Tak to prostě je věc té banky. Většina finančních institucí z praktických důvodů nás řadí do té skupiny emerging markets, řečeno anglicky, což jsou země, o kterých se očekává, že by měly nějak dohánět ty nejbohatší země západní Evropy, Ameriku a tak dále. Bohužel ale mně připadá, že česká ekonomika už strašně dlouho přešlapuje na místě a stagnuje. Samozřejmě, že lidé, když se podíváme na životní úroveň s odstupem, tak se nějak životní úroveň zlepšuje. Lidi mají dneska auta, které mají elektrický okýnka, často klimatizaci, mají mobily, kterým se dovolají, aniž by museli do budky. Takže to ale není zásluha naší vlády. To prostě někdo vymyslel nějakou technologii, třeba mobilní telefon, no tak máme mobilní telefony. Ale problém je, že naše ekonomika nedohání ten bohatší západ ekonomicky. Podle mě je to proto, že politici za posledních 20 let naši zemi obrovsky zadlužovali, takže peníze daňových poplatníků padnou z velké části na úroky z dluhů a je to obří přemírou byrokracie. Já mám takový, si vedu seznam úřadu na zrušení a zoufale sleduju, jak každá vláda zřizuje nové a nové úřady a to samozřejmě nemůže vést k prosperitě. Takže já jsem přesvědčen o tom, ve Straně svobodných občanů jsme přesvědčeni o tom, že prosperitu nemůže zařídit vláda, ta jenom může stát a házet lidem klacky pod nohy, takže je potřeba, aby vláda ustoupila, nechala trošku lidi svobodněji žít, nebrala jim peníze na zbytečné úřady, nedělala ty úřady na to, aby po lidech chtěli stále nové nějaké pokuty a lejstra a razítka. Je potřeba dát ekonomice impuls v podobě takového osvobození, větší svobody. Vy jste načrtl určité téma týkající se úřadů České republiky. V roce 2013 byl počet státních zaměstnanců 413 tisíc a celkové prostředky na jejich platy činily 134 miliard korun. V roce 2017 máme 445 státních zaměstnanců, tedy o 31 tisíc více a výdaje na jejich platy stouply na 162 miliard korun, tedy o 28 miliard korun více. Vzniklo 10 zbrusů nových státních úřadů, přesně o tom jste mluvil. Jaký máte tedy vůbec náhled na celkovou funkčnost
činnost státního aparátu ve směru k občanům, jednoduše celkový pohled na státní administrativu, je to skutečně jako výkrm úředníků. Každý o tom, pardon za ten výraz, žvaní, že chce snižovat počet úředníků, i pravicové strany bohužel u nás o tom jen žvanili, a nic takového se v reálu vlastně ve skutečnosti nikdy vůbec nestalo, nedělo, ani řekněme, byl to takový předvolební tahák, to má v podstatě každá strana ve svém předvolebním programu, štíhlování státu a tak dále. Tak jak na to pohlížíte vy? No, to, co jste citoval, je takový jako výsek těch posledních let, ale kdybychom to prodloužili dál do minulosti, tak zjistíme, že podobně se to dělo vlastně rok za rokem. Takže dneska můžeme nadávat na to, že vláda zřizuje nějaký nový úřad, nazývá to pro boj s hybridními hrozbami, ale ve skutečnosti chtějí kontrolovat, jestli náhodou se na internetu, na Facebooku nešíří nějaké mýty. Nějaké euroskeptické mýty. Nějaké fámy, jako to je na každém občanovi, aby si rozlišil, co je hloupost, co dává smysl, každý si má ověřovat, a ne, že to bude dělat nějaký úřad, jak v Orwellově románu 1984. No ale byly to zase ty minulé vlády, které zřídily obří instituci ombudsmana. Ta ještě nikdy nikomu nepomohla. Ta pouze zase je další institucí, která lidem brání v tom, aby nakládali se svým majetkem, šikanuje je kvůli všelijaké údajné diskriminaci, takže ten úřad místo, aby lidem pomáhal, tak lidem škodí. A takže něco zřídila tato vláda, ANO a ČSSD, a jiný věci zase zřídili vlády ODS a TOP 09. Prostě bohužel to tady jede rok za rokem už strašně dlouho. Tak zbývá nám už několik minut do konce pořadu, já přeskočím privatizaci a další otázky, tu můžeme když tak probrat někdy jindy, ale zastavím se, vy působíte v téže frakci v Europarlamentu jako Nigel Farage, jak na vás působí Nigel Farage, potažmo celá strana UKIP po úspěšném referendu pro Brexit, totiž já nebývám dojmu, že Nigel Farage svou retoriku zmírnil, možná bych se i domníval, že Nigel Farage jaksi úplně zmizel z veřejného prostoru, nevím, jestli je to pouze mediální obraz, kterého nevpouští do toho diskurzu veřejného, nebo jestli opravdu se stáhl z toho veřejného života. Tak jaké máte zprávy o Nigelu Farageovi? Tak on dosáhl něčeho naprosto fenomenálního a obrovského. On svým vytrvalým 20-letým tlakem docílil toho, že v Británii bylo referendum, a on svými argumenty zásadním způsobem přispěl tomu, že voliči v referendu řekli ne Evropské unii, řekli ano nezávislosti Velké Británie. Takže on se o to zasloužil obří měrou, ale to už tak hold někdy bývá, že se pak už nedočká vděku, a protože si konzervativní strana vybrala Terezu Mayovou, která docela jednoznačně respektuje vůli voličů. Zdá se, že je schopná i vyjednávat s Evropskou unií, nenechá si nic líbit. Tak voliči tak nějak v duchu možná poděkovali straně UKIP a Nigel Farageovi, ale na síle teď zase zpátky získává konzervativní strana, která i teď ve volbách se možná očistí od těch eurofederalistů, kteří tam byli, a pokud bude razit rozumnou politiku, tak i lidé budou volit. Takže v politice moc nic, moc jako vděk ze strany voličů nelze očekávat, ale pro mě a pro spoustu dalších lidí Nigel Farage je hrdinou. A to, že ho teď nikam už asi nezvolej, že prostě stalo se a voliči si budou volit další jiné politiky, nesmazává nic na tom fenomenálním úspěchu, za kterým stojí právě on. Závěrem se ještě budeme věnovat straně svobodných. Co se týče strany svobodných občanů, vy jste v sobotu v podvečer 10. prosince 2016 na zasedání republikového výboru strany rezignoval na svou funkci předsedy pro neutěšené vztahy ve straně. Jednalo se o vnitřní spor o charakter směřování a ústřední téma komunikace pro volby do poslanecké sněmovny. V čem spočívaly ty hlavní zásadní rozpory, které vás vedly k tomuto rozhodnutí? Vy jste byl potom následně znovu zvolen předsedou 22. ledna, takže to byla taková krátká pauza mezi 10. prosincem a 22. lednem dalšího roku 2017. Ale zdá se, že tedy ve svobodných se tato křídla usmířila, urovnala a že v podstatě už jste zase uniformní jednotná strana. Tak faktem je, že já už jsem zpátky předsedou, my teď finišujeme náš volební program a tady ta kauza je za námi. Ten spor byl spíš o taktiku, takže ti jedni, kteří nakonec prohráli, říkali, že téma vystoupení z EU má být naším hlavním volebním tématem. Já jsem říkal, ne, to máme v programu dávno, my musíme říkat i další důležité věci, takže ta moje vize, ta zvítězila.
někdejší místopředseda František Matějka odešel ze strany, spolu s ním asi pět dalších lidí, a strana svobodných občanů funguje dál a vystoupení z EU je dál s základním naším programovým tématem, ale spolu s tím říkáme stále stejně nahlas i ty další věci, jako že chceme stát republiku s nízkými daněmi, že chceme rušit všelijaké zbytečné úřady. Takže nejsme jenom stranou jednoho tématu. Já bych totiž ani nechtěl, aby nás stihnul ten osud UKIPu. Oni měli jedno téma, no a když to téma bylo naplněno, jasně, když Velká Británie odešla, tak vlastně ta strana ztratila ten svůj raison d'être, důvod bytí, voliči se od ní odklonili a volejí konzervativní stranu, která má jednoznačně nějaké další věci, které se týkají daní, velikosti státu. Já bych nechtěl, aby nás tento osud potkal, a i když se povede třeba České republice jednoho dne vystoupit z EU, tak chci, aby strana svobodných občanů tady byla silnou stranou, která jednoznačně říká svoji vizi České republiky, jak bude vypadat, jaká má být naše vláda, jak mají vypadat naše vlastní zákony. Evropská unie chce politiky bez voličského mandátu. Poslanec Evropského parlamentu za zelené Daniel Cohn-Bendit, politik ještě z let 60. známý jako Rudý Denny, přichází opět s revolučním nápadem, s manifestem Europeans Now, ve kterém se mimo jiné praví, že nadešel čas pro mezinárodní, mezigendrové a neideologické hnutí, což by evropskou integraci posunulo na další úroveň. Možná to trochu připomíná koncept Václava Havla a jeho koncept nepolitické politiky, jak jsme se o tom bavili na začátku s tím halovým křídlem, klauzovým křídlem, což sebou ve výsledku nese politiku bez voličského mandátu lidu. A přitom si dotyční myslí, že jde o demokracii nebo dokonce o její vrchol. Co si o tom myslíte? Nezdá se vám, že nastupuje pomalu takový ten styl manažerského vedení stran bez politiků, kdy o všech podstatných věcech rozhodují v podstatě předsedové, místopředsedové těch stran a ostatní hlasují podle nich, Europarlamentu myslím. Tak vidíte, já jsem netušil, že Cohn-Bendit ještě žije, že vytahuje takovéhle věci, ale ve skutečnosti v Evropském parlamentu je demokracie dávno vymazána tou obří opoziční smlouvou neboli velkou koalicí. Tam vlastně od počátku vládne takový konglomerát sociálně demokratických, socialistických stran na straně jedné a lidoveckých, křesťansko-demokratických stran na straně druhé. Aha. A oni od začátku mají tuto velkou koalici, tuto většinu, takže to, na čem se domluvějí někde tajně v pozadí ty jejich špičky, tak to potom ti jednotliví poslanci poslušně odhlasují, nemají ani zájem na žádné debatě. Takže v Evropské unii demokracie, demokratická rozprava v parlamentu neexistuje, ale ona tam neexistuje od počátku. To je to, co říkám já, to, co říká mnoho dalších, to, co říkal i Václav Klaus, že demokracie v pravém slova smyslu může fungovat jenom na národní úrovni, kde lidé sledují stejná média, čtou stejné noviny, dívají se na stejnou televizi, sdílí stejnou historii, mluví stejným jazykem. Takovýhle lidé jsou schopní se domluvit a mezi sebou potom respektovat i výsledek volby. Ale na té nadnárodní úrovni tam nakonec vždycky převáží buď větší státy, nebo takovéhle nějaké spojenectví těch elitářů v pozadí. Poslední věc. V prosinci 2016 byl schválen zákon v Europarlamentu, který, a teď dobře poslouchejte, nemyslím vás, vy to určitě víte nebo znáte, ale vážení posluchači, byl schválen zákon v Europarlamentu, který uděluje právo předsedovi Europarlamentu vypnout mikrofon jakémukoliv poslanci, jehož projev bude považovat za rasistický, nebo hanlivý, nebo xenofobní, a dokonce ho vykázat ze sálu, a tento zákon rovněž umožňuje přeskočit parlamentní rozpravu a schválit zákon už v prvním čtení. A umožňuje také schválit zákon vybrané skupině europoslanců ze dvou nejpočetněji zastoupených stran v Europarlamentu. Teď, jak jste hlasovali, čeští europoslanci, ANO, všichni pro cenzuru, sociální demokracie, všichni pro cenzuru, ODS, paradoxně pro tuto cenzuru, KDU, ČSL a TOP 09, 7 pro a 3 se zdrželi, KSČM proti cenzuře a jakýsi Petr Mach ze svobodných občanů také proti cenzuře. Takže nastává takový autokratický způsob vedení debaty i v samotném Europarlamentu. Otázka na závěr. Tak to hlasování, o kterém mluvíte, mě těší, když si takhle sledujete, kdo jak hlasoval, bylo hlasování o jednacím řádu, to znamená o způsobu vedení debaty, o sestavování pořadu jednání. Je to velmi důležité, jak říkáte, ono to umožňuje
tu zákulisní domluvu předřadit, vyšachovat vlastně debatu, vyšachovat hlasování o pozměňovacích návrzích, takže se tím pošlapává demokracie. A vy jste i správně citoval, jak proto všichni hlasovali, vyjma teda pár, včetně mě, a ti, co proto hlasovali, tak já jsem to komentoval, že oni se střelili do své vlastní nohy, protože když nedávno se hlasovala směrnice o zbraních, tak došlo docela k takové vzácné shodě, že většina českých poslanců nechtěla tu směrnici o zbraních, nechtěla jí, a mnozí poslanci přichystali celou řadu pozměňovacích návrhů. A vlastně na ty pozměňovací návrhy se vůbec nedostalo, protože byl poprvé aplikován ten nový jednací řád, takže oni vlastně viděli úplně napřímo, jak to, co schválili před měsícem, se jim teďkon vymstilo. Takže jediné, o čem se tehdy mohlo hlasovat, byl můj vlastní návrh na zamítnutí toho celého, ale nemohlo se vůbec hlasovat o jednotlivých návrzích na to, jak změnit to či ono v té navrhované směrnici. Takže bohužel oni ani nevěděli podle mě, o čem hlasují. Já si vždycky ty návrhy pečlivě prostuduju, hlasuju a dám na vědomí veřejnosti přes můj web, jak hlasuju, a dám vždycky ke každému návrhu takové stručné odůvodnění. Takže já jsem tam tohle psal, napsal jsem tehdy jasně, proč hlasuju proti. Ostatní hlasují tak, jak jim velejí ty velké strany, a nemají zájem vůbec ty návrhy číst. To jsou zajímavé mechanismy Evropské unie, nejenom ty stabilizační. Tak já vám, pane Machu, moc děkuju za váš čas, za prostor, který jsme vám mohli poskytnout na Svobodném vysílači, a věřím, že se tu setkáme u nějakých dalších témat, protože ono by bylo skutečně hodně o čem povídat, ale vy musíte běžet, takže vás nebudeme zdržovat, ale určitě se těším, že se setkáme někdy příště. Já moc děkuju za pozvání, zdravím vás, všechny vaše posluchače, a těším se někdy příště, na shledanou. To byl Petr Mach, europoslanec a předseda strany Svobodných občanů. My vám, vážení posluchači, rovněž děkujeme za vaši pozornost a s přáním příjemného poslechu dalších pořadů vás od mikrofonu zdraví Vítek. Hezký večer.